Vás poprosím o klid. Naše čekání na paní primátorku se snad už úspěšně chýlí ke konci. Možná už budete dělat třeba jenom jednu minutu. Tak já vás jenom poprosím, jestli všichni dobře vidíte, tak zůstaňte klidně tam, kde jste. Jestli nevidíte, tak se zkuste přesunout tady do té prázdnější části sálu. Ty návrhy se budou promítat, to je škoda, abyste o to přišli, protože to je poprvé a naposledy, co je uvidíte. Tak si to nenechte, připravte si telefony na focení. Tak dámy a pánové, já si dovolím přivítat vás na vyhlášení výsledku architektonicko-urbanistické soutěže na novou podobu Vítězného náměstí. A předtím, než vyhlásíme slavnostně třetí, druhé a první místo, tak bych poprosil paní náměstkyni Petru Kolínskou a za chvilku i paní primátorku Adrianu Krnáčovou, aby nám k tomu sdělili nějaké své poznatky. Tak jestli s dovolením začneme, už je tady paní primátorka, tak já se omlouvám, tak poprosím, tak pojď paní. Já už jsem začal, teď můžeš rovnou mluvit? Můžeš rovnou mluvit? Já nevím, se s tebou budu mluvit. Dobrý večer. Já jsem ráda, že jste přišli tolik v tak velkém počtu na vyhlášení výsledku velmi zdlouhavé a komplikované soutěže. A protože se jedná o Vítězné náměstí, kde bydlím tady, tak teda jsem ráda, že jsme vybrali snad nejlepší návrh. Co myslíš, Petro? No, tak řekni něco. No, tak ona to chtěla říct. Vybrali jsme ten nejlepší návrh a jste svědky historické situace, kdy si s paní primátorkou tu věc myslíme stejně. Tak si to užijte. Výjimečně má pravdu. Dneska na té radě to nevypadalo, že bychom tak souzněli. Ale to je naše škorpení. Já ještě můžu možná předčasně i říct, že jsme dnes na radě schválili výběr dalšího vítěze náměstí, a to je Karlovo náměstí. Takže v tomto případě už máme 5 náměstí, které můžeme dokončit rekonstrukci, to je Václavské náměstí, Karlovo náměstí, Vítězné náměstí, Malostranské náměstí a Palachovo náměstí. Takže některé náměstí jsou ve stádiu už rozpracované projektové dokumentace, některé už mají za sebou určitý inženýrský zásah, a některé jsou v stádiu, kdy teď začínáme. No tak, ale děcka. Tak pojď sem, mladej. Nebo mladá. Nebo mladá. Asi nepůjde. Co? Ne. Já, to není to úplně jednoduché. Takže máme teď těch 5 náměstí, které jsou připravené pro další období, to znamená pro další radu na to, aby mohli dokončit tu rekonstrukci. A budu jim držet palce, protože jsme to dopracovali do toho stádia, kde si myslíme, že je to na dobré cestě, jsou alokované prostředky, peníze na to mají, takže teď to jenom nepokazit. Jo, tak přeji všem, ať se to daří, a děkuju Petře, že jsme si byli takovými báječnými sparring partnery. Ono v podstatě v tom nesouhlasu je někdy větší zábava, jako v tom souhlasu. A vám všem přeji, jak si to užijete. Já zítra jsem poslední den v úřadu a ve čtvrtek mám tu čest dekorovat nového primátora. Ráda to udělám vlastními rukami. A tak snad to budete taky sledovat. Jsem asi nejšťastnější primátorka, která odchází. Děkuji vám za účast. Děkuji. Poprosím paní náměstkyni, ještě Petru Kolínskou. Ještě jednou dobrý večer. Mně se vlastně dneškem plní takový ne dětský, ale občanský sen. A totiž, že je tedy na stole nebo tady na ploše připraven výsledek nebo návrh, jak z křižovatky udělat náměstí. Zároveň asi se patří říci, že dneškem nic nekončí, ale vlastně všechno teprve začíná, protože to, co chceme, je ta fyzická proměna a ne hezké obrázky v šuplíku.
Já bych chtěla poděkovat všem členům poroty a všem odborníkům, kteří nebyli členy poroty, ale myslím, že s velkým nasazením a zaujetím tam strávili ty desítky hodin a byli nám, řekla bych, velmi jaksi pevnými průvodci tím procesem. Po prvním kole se přiznám, že jsem byla dost skleslá a taková až jako zklamaná, kdy i já jsem poznala, že některé ty návrhy byly dělány prostě jenom pomocí Google Maps a ty navrhovatelé tam asi nikdy nebyli. A v tom druhém kole se vlastně jenom jako ukázalo, vyletěl ten motýl z té kukly a opravdu musím říct, že jsem s tím vítězným návrhem velmi spokojená a přeju mu, aby byl realizován a věřím, že nová rada a nové zastupitelstvo si ty výsledky osvojí a budou je chtít realizovat. Takže těšme se na ty obrázky. Děkuju. Já jsem ještě v tom úvodním vítání zapomněl explicitně přivítat početnou delegaci z Prahy 6, jak politickou, tak úřední, tak toho si velmi ceníme. A tady takhle jsou lokalizovaní. Aspoň. Možná se nabízí otázka, proč jsme se vítězným náměstím, kulaťákem, chcete-li, tak intenzivně zabývali. Ta odpověď vlastně je jednoduchá, protože když si vezmete, kde bydlí paní primátorka, když si vezmete, kde bydlí paní náměstkyně, bydlela ještě nedávno Holínska, když si vezmete, kde bydlí Petr Dolínek, tak myslím si, že na tu odpověď asi přijdete sami. Není to tak, jak si myslíte, ta situace je daleko pragmatičtější. Vítězné náměstí v poslední době prochází, nebo ještě bude procházet vlastně poměrně dramatickou dopravní proměnou. Týká se to tramvaje do Suhdola, týká se to tramvaje na Strahov. Samozřejmě se to týká otevření tunelu Blanka a dopravní situace, která tam potom nastala, komunikace evropská, svatovická a podobně, kde tam bylo celá řada témat, které bylo potřeba nějakým způsobem koncepčně řešit. A ještě tam je taková jedna půvabná, vítězné náměstí má jednu půvabnou vlastnost, a to je to, že odkudkoliv, kamkoliv, je to co nejdál. Takhle to náměstí dneska je nastaveno. Takže já doufám, že i ta soutěž tuto základní charakteristiku zachová a že to pro další generace zase zůstane prostě posunuto dále. Tolik asi na úvod. Pojďme k tomu, proč jsme se tady všichni sešli. Já bych si teda na začátek dovolil vyhlásit třetí místo. Já vám tady s dovolením rozdám, tady ty svým. Tak a třetí cenu, na třetím místě se umístil, se musím podívat, Jakub Ziegler Architekti a Atelier Duo. Tak poprosím Jakuba Zieglera nebo Václava Malinu, pokud tady jsou. Je tady prosím někdo od Ziegleru nebo od Malinu? Pokud není, tak přidáme někdy časem, nebo už někdo jde? Tak výborně. Dále spolupracovali Petr Bednár, Ondřej Hrozinka, Jan Hofman, Boris Vološin, Aleš Reimer a Petr Zajíc. Takže gratulujeme. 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 Za námi na ploše můžete sledovat ten třetí nejlepší soutěžní návrh. Ještě jednou potlesk pro Atelier Ziegler a Atelier Malin. A nyní poprosím paní náměstkyni Petru Kolínskou, aby vyhlásila druhé místo, druhou cenu. Miluji nová slova, tak tohle vidím poprvé v životě.
Druhou cenu porota udělila architektonické kanceláři Manda Works AB. Takže opět poprosím, pokud je tady někdo z dané kanceláře, jejíž výstup vidíte za námi. Prosím. A nyní poprosím paní primátorku, aby nám oznámila, pro koho se to náměstí stane skutečně vítězným. And the Oscar goes to Pavel Hnilička, architekti SRO. Autoři Pavel Hnilička, architekti Pavel Hnilička, Eva Macková, Josef Filip. Spolupráce Marek Rehoř, Jana Kavková, Karolina Rešl, Tereza Sýkorová, Mirka Baklíková, Tereza Kieliberg a Jan Držka. Tolik holek, proto se to povedlo. Gratuluji. Musíte jít troška dopředu. Počkej, musíte dopředu. Ještě? A doleva? Sem. Doleva. Tak. Skvělé. Teď to už jenom udělat, jo? Já mám jenom dotaz na vítězi, jestli také nebydlí v okolí Vítězného náměstí. 7 minut, tak to ještě znesit na dobu. Tak děkuji všem organizátorům, všem účastníkům a teď vás srdečně zveme na skleničku a když si budete připíjet, tak si můžete připít i na narozeniny, 5. narozeniny Institutu plánování a rozvoje, které jsme oslavili právě před 3 dny. Tak přeju hezký večer. Super. To jsem nevěděla, že jste věděla, že jsem maličky? Asi věděla jsi to? Jo, věděla jsem. Teď jsem se děkuju vám.